Bože, to je neděle. A že by. A podívejme se, zde někdo pravák mi píše. Už si to, ty co zase týden pryč, tak se nebudu zrobit, než dobře napíšeš nějaký zajímavosti. Napíšem jo, jo, jo. To je velký fanda dopravní, taky posílá videa na YouTube. Brněnská doprava a podobně, že? Tak. Děti. Chtěš, že mám dneska tu perfektní anitru, že? 18.11. Tak jsem spokojený. Vězdím si pěkně. Ještě to neodevřu. Kručí. Co tvý nález na tisíci, jo. To jsou nejvíc dozadu a nemůžu odevřet. Šmária, pane. Venku je sluníčko, je nádherně. Jo. No, jinak. Službička tedy jako malovaná a neděli. Takže nám přijde další šalinka, ano. Jo, malý Vario. Taky dobrý. Pojeď, česky na levou. No jo, na pravou, vidíš, já jsem na levé. No, jsem z toho tady domotaný.